z Uhříněvsi. Jsem z Prahy. Já jsem z Oldřichovic. Z Orlové. Jo. Z Brna. Jsem z Českého Těšína. Prosím, já jsem z Prahy. Havířova jsem. Z Orlové. Z Horní Suché. Jmenuje se takovým zvláštním způsobem, je tam hodně polí, takže vělopolí. Po 12. Tak po 5. po 6. asi. Jsem tady po 3. teď. Jsem tady poprvé. Po 11. Poprvé, úplně poprvé. Po 1. Po 2. a po 5. No, skoro po každý bych řekl. Lucka. A program a Vladek Škandera a Marca Pastyrčák se mi hrozně líbí na Samu a proto tady jezdím. A jinak, protože tady je velmi přátelská atmosféra, mohu doporučit všem evangelíkům všech národů. Je tady taková uvolněná atmosféra, myslím si, že je tady taková zdravá naddenominační image té akce. Líbí se mi semináře a hudba. Doprovod k bohoslužbě se mi moc líbí. Děkujeme. A líbí se mi, že to tady v přírodě a že to má takovou uvolněnou atmosféru. Tak určitě se mi líbí, že tady jsou skvělé přednášky a lidi a workshopy. Taková ta rodinná atmosféra, co tady je. A taková pohoda úplně. A líbí se mi ten program, zajímavé přednášky, protože ti, co přednáší, tak jsou opravdu z takových různých odvětví, tak to je super. Aha. A čajovna, to je nejlepší. Líbí se mi tady ta atmosféra, to, jaké je tady prostředí a že jsem tady potkala spoustu skvělých přátel. Jedním slovem? Tak to je asi těžké, jedním slovem. Jedním slovem to nejde. To se nedá, to jedním slovem nejde. Pohoda. Pohoda. Pohoda je charakteristické slovo pro Samu. Doly. Sám kostel. Šechina. Dobře. To je hebrejský, boží přítel. Co říct, no, vždycky to bylo fajn. Přijďte a uvidíte. Tak určitě přijďte, protože je to fakt skvělá čajovna a přednášky a stojí to za to určitě. Ať určitě přijedou, že to stojí za to, že si tady určitě odpočinou a načerpají nové síly a můžou tady s Pánem Bohem prožít krásný čas a samozřejmě i s přáteli a s novými zajímavými lidmi. Zkuste a uvidíte. Přátelé, pokud jste tu ještě nebyli, je to vaše chyba, nesmíte si to nechat ujít. No, než sem Pán Bůh přivede.